Městské kulturní středisko v Adamově přivítalo v podvečer 15. října dvě šarmantní dámy. Herečku Janu Šulcovou spolu se šansoniérkou Renatou Dressler. Obě dámy přijeli v doprovodu manažerky Rozálie Wiesnerové, která je jednou ze dvou dcer paní Šulcové. Jana Šulcová se narodila v Praze a přestože nepochází z herecké rodiny, herectví ji učarovalo a provází celým životem. Já jsem se nerozhodla, už jsem to říkala před chvílí. To nějak z toho vyplynulo. Začalo to tím, že jsem si ve škole nejvíc pamatovala básničky ze všech dětí, pak jsem soutěžila v recitaci. No tak nějak vůbec si nespomínám. Prostě jsem k tomu inklinovala od dětství. Podvečer patřil vzpomínkám na řadu hereckých osobností, ale i osobní zážitky z natáčení, kde nešlo opomenout třeba také roli maminky Kateřiny Horákové z komedie Století S tebou mě baví svět. Ačkoliv od premiéry této oblíbené komedie uplynulo spoustu času, přátelství herce spojilo do dnešních dnů. Já se s nima neustále stýkám, ne teda každý den, nebo každý týden, ani každý měsíc, ale stýkáme se a vždycky se na sebe těšíme. Vzpomínám na ně s velkou láskou, už je to strašně dávno a těší mě, že ten film se pořád těší takový oblibě. V životě Jany Šulcové byly hezké i těžké okamžiky, které dokázala zvládnout možná také díky svému přesvědčení, že humor je náplastí na všechny bolesti. O řadu humorných vzpomínek se podělila i s posluchači v sále, které uchvátilo nejen její povídání, ale i úžasný scénický projev Renaty Dressler, kde k lidem promlouvala hudba, pohyb a slova šanzonů, které tato absolventka Damu s polskými kořeny dokázala obsáhnout pozoruhodným způsobem. Já jsem tady proto, abych viděla paní Šulcovou, protože moje nejhezčí vzpomínky jsou na film S tebou mě baví svět a tam ona byla úplně kouzelná. Takže jsem ji chtěla vidět jaksi naživo a líbí se mi to. Právě, že je to výborný. No, tak my teďka to tady kritizujeme, jak je tady hrozně málo lidí, že si stěžují, že se tady nic neděje. A když teda něco je, takže tady nepřijdou. Já jsem spokojená. Já mám paní Šulcovou moc ráda. Je to pěkný celkově, je to moc hezky. Líbí se nám to. Já jsem nadšená, jenom je mi trapně, že je nás tak málo. Mně je za nás, za Adamováky trapně, to se přiznám. Protože paní Králičková se vždycky snaží na tady tyhle ty akce, aby lidi chodili. Oni si vůbec neuvědomují, o co vlastně přicházejí. Opravdu ne. No a jsem nadšená oběma dvěma. Překvapuje mě, že tu šanzoniérku já jsem předtím neslyšela zpívat a ona tak krásně zpívá. Nevím, neviděla jsem ji ani v divadle, ani v televizi, ale je výtečná. No a paní Šulcová, no, já si vždycky vzpomenu na ten film S tebou mě baví svět, no a je ohromná. I v těch letech je výborná. Jana Hlaváčová na jevišti říká, odkud přicházíte. Prosím vás, Pitku, my jsme z jedezeré práče a nám ujel autobus. A to jsou takový, to je takový to spojení toho diváka s tím hercem. Obě dámy můžete vidět především v Praze. Renatu Dressler pak, pokud nevystupuje v zahraničí, zastihnete nejspíš v divadle Pod Palmovkou, a s Janou Šulcovou se můžete potkat třeba při vystoupení divadelní společnosti Háta. Často vystupuje také na Moravě. Na Moravě mám tady ráda moc lidi a jezdíme často na Moravu, několikrát do měsíce. Tato oblíbená česká herečka stvárnila řadu divadelních rolí a významných televizních postav, kde za zmínku stojí například Tajemství proutěného košíku, My všichni školou povinní, Oldřich a Božena, Kotva u přívozu,
nebo již zmiňovaná role v komedii Marie Poledňákové S tebou mě baví svět. A které role si Jana Šulcová cení nejvíce? Každá ta poslední role je pro mě důležitá, vzácná. Nezbývá než popřát pevné zdraví a příjemnou podívanou u snímků již stvárněných či u těch, které teprve přijdou.